Ahoj, mé jméno je Jan Rudzinský a miluju lítání. Vítám vás u podcastu, kdy vám představím to, o čem budu v následujících videích mluvit. A to je to, jak já vidím lítání, jak já vidím život, protože život je lítání a lítání je život. Podíváme se na to, jak je důležité znát místo, ze kterého vycházím, anebo ze kterého odlétám, to znamená moje domovské letiště. Podíváme se na to, jak je důležité znát vlastně tu cílovou destinaci. Kam letím. A podíváme se na to, jak jsem na tom s energií, to znamená s benzínem, s palivem pro můj projekt životní, osobní a nebo vlastně můj let. Podíváme se na to, jak jsme na tom s naší posádkou, bezpečností letu, jak jsme na tom s technickým stavem našeho projektu nebo našeho letadla. Tohle jsou všechno věci, které bych vám rád představil, protože pořád vnímám, že ty principy jsou ve všem stejné, ať už jde o létání, nebo o život, nebo o vztahy. Ty principy jsou stejné a já je rád právě přirovnávám k těm leteckým. Takže první kapitola je odkud a kam vlastně letím. Když to přirovnám k tomu letadlu, tak já potřebuji vědět, jak dlouhý mám letiště, protože moje letadlo může mít váhu takovou, že bude potřebovat delší letiště, nebo může mít nižší výkon motoru, bude potřebovat delší rozjezdovou dráhu. Pokud já tohleto nevezmu do úvahy, tak se může stát, že pojedu po zemi a najednou letiště skončí a já už nebudu moct ani zabrzdit. Můžete to nějakým způsobem přirovnat ke svým životním a biznisovým projektům. Takovéhle věci se běžně stávají. Stejně tak potřebuju znát svoji cílovou destinaci. Jestli to moje letadlo, ten můj životní či obchodní projekt dokáže přistát na tom místě. Jestli já tam doletím vlastně, jak je to daleko, budu muset mezi přistávat. Je to moje letadlo vhodný pro ten cíl, který jsem si vybral, nebo musím ten svůj projekt nějakým způsobem upravit, předělat a přizpůsobit tomu mému cíli. To všechno stojí za to ne příliš plánovat, ale vnímat a vědět. A když vnímám, jak na tom jsem a přiznám si realisticky tam, kde jsem teď a že někam chci a že k tomu možná budu něco potřebovat, tak mi to může velmi pomoct. Pokud jenom doufám, tak to samozřejmě, ono se říká věř a víra tvá tě uzdraví, to je dobrý, ale zase na druhou stranu je to jako s tím vtipem, kdy byly ty záplavy a ten pán se modlil k Bohu a říkal, mě pán Bůh pomůže. No, přijeli hasiči, chtěli ho zachránit, on řekl, ne, já se modlím k Bohu, mě pán Bůh zachrání, mě pomůže. Tak oni odjeli. Potom přijeli po druhý, on už seděl na střeše toho baráku, přijeli na člunu. A on říkal, ne, já s váma nepojedu, já se modlím k Bohu pravidelně, on mi pomůže, on mě zachrání. Potom teda ještě přiletěl ten vrtulník a on odmít i to, protože on věřil, on se modlil a čekal, že ho pán Bůh zachrání. No a samozřejmě se utopil a když potom přišel a setkal se s tím stvořitelem, tak mu říká, jo bože, ty vole, já se tak modlil, já jsem ti tak věřil a ty ses na mě úplně vysral, ty jsi mě nechal umřít a on mu říkal, jak vysral? Poslal jsem ti tam jednou hasiče, po druhý hasiče ve člunu, vrtulník, na všechno ses vyprd, co s tebou mám dělat? Tak abychom nespoléhali jenom na tu víru, ale taky na to, na naše vlastní schopnosti, na náš vlastní rozum a um a tohle všechno dohromady i s tou vírou nás může donést do cíle šťastně a do krásného a lehkého přistání. A těším se na vaše zkušenosti, názory a připomínky. Více o mně najdete na www.janrudzinský.cz.